Naši milí snoubenci se spolu setkali před 3 lety v zaměstnání ve sportovním klubu. Eliška tam pracovala jako trenérka všestranné tělesné přípravy pro děti. Ondra byl v manažerské pozici. Začali si spolu povídat a začalo to mezi nimi jiskřit. Potom měli vánoční večírek a když Ondra uviděl Elišku v pěkných šatech, on je měl úžasem. Eliška pozná, že Ondra je chlap, který je na správném místě. A v jednu chvíli Ondřej uslyšel ten tichý hlásek. Ondřeji, jestli si chceš někdy oženit, Eliška je ta správná ženská do života, snaž se. A on se snažil. V loňském roce v dubnu spolu byli na procházce. Cestou došli k vyhlídce. Teď vám prozradím, Ondra se strašně bojí výšek. Eliška mu řekla, že by na tu vyhlídku nemusel chodit, ať zůstane dole. Ondra se ale kousnul, zavřel oči a šel podle zábradlí. Eliška celou cestu výstupu viděla, jak Ondřej neskutečně trpí a nechápala, proč tam s ní jde. Na vyhlídce bylo hodně lidí. Byl tam překrásný výhled. Lidi začali postupně odcházet, až tam zůstali oni dva sami. Ondřej tam před Eliškou nečekaně poklikl s prstínkem v ruce. Se tě Ondřej před svědky a tímto svatým shromážděním. Zda přijímáš dobrovolně zde přítomnou nevěstu Elišku Valáškovou, celou jí osobnost za svoji manželku. Ano, přijímám. Ptám se tebe, Eliško, před svědky a tímto svatým shromážděním. Zda přijímáš dobrovolně zde přítomnou ženicha pana Ondřeje Baculíka, celou jeho osobnost za svého manžela. Ano, přijímám. This night is over, I will guide you home.